lidi. Jmenuji se Mero The Craft, teda Mero T. Na YouTube se jmenuju The Mero The Craft. Můžete, teda já ještě netočím, a když se vám to bude líbit, tak mi můžete dát like nebo dislike, ale dislike nechci, protože se mi to nelíbí, nelíbí se to Minecraftovi, Gonkimu, nikomu Vedrymu, nikomu se to určitě nelíbí, teda myslím. Kdyby se vám hodně líbily ty moje videa, tak mi dejte prosím odběr. A teď teda si založíme nový svět. Bude se to jmenovat Pas. Třeba, to je jedno prostě. Síť se bude jmenovat Zoo. A teď si vytvoříme nový svět. Takže řekněte třeba, kdyby se vám líbil, tak řekněte kamarádům. A ještě o jednom mým kámošovi, jmenuje se The Sims Craft. Točí hodně dobře podle mě. A když tak fakt si taky to nějak s ním koukněte se na něj, prosím. No a to je, no teda to není všechno. To prdele, jak se mi to seklo. No hovno, malo. Dobrý, už to je v pohodě. A jsme v zimě, mami, promiň. Jen se to kecem, ale to je jedno. Tak se vrátíme k věci. Teď jsem to zapomněl, co jsme říkali. I když jsem před chvilkou to říkal. A jsem mám moc blbou paměť. A to nevadí. Prostě můžu s váma když tak hrát multiplayer, kdybyste chtěli, jako asi nebudete chtít, ale to nevadí. Zabiju prase, ty svině. Kde jsi? Tady. Aha, lagi. Tak, tohle je můj skin. Ještě jednou jmenuje se teda na YouTube Dumercraft. Dumercraft, já pořád to říkám blbě, jako blbec. Neutíkejte, týmkovi. Jdeš domů. Dobrý. No. To je jedno, prostě teďka si jdem natěžit stromek. To je lehký. Snad se vám bude líbit moje točení. Ještě jednou se k tomu vrátím. Kdyby se vám to nelíbilo, nedávejte mi dislike. Prosím, nedávejte mi dislike. Tak. To děkuju. Doufám, že jste tuhle část slyšeli. Ještě jednou vám to zopakuju. Nedávejte mi dislike. No. A kdyby se vám to nelíbilo, tak prostě teda si prostě nic nedělejte, jenom vypněte video. To mi je jedno. Můj kámoš The Sims Craft teda točí, už natočil pár videí, ale ještě tam nedal je. No prostě tam nedal ještě. Ty se nám budou hodit potom v domečku. Jak je tam? Tak já, jako když tak mi dejte do komentáře, jak se jmenujete. Ještě jsem chtěl říct, že jsem vám to chtěl říct. Že bych si s váma klidně zahrál multiplayer, to mi vůbec nevadilo. Tak to byl lak jako svině. Pardon. Ale tohle byl fakt velký lak a to uznejte. Tak jakoby, já nevím,
bych vám měl říct dál tomu. A můj kámoš teda se mnou bude točit multiplayery, ještě se rozhodne, jestli to bude točit on nebo já. A no prostě to se ještě rozhodne. Lucky. Já vás na chvilku stopnu a něco tu zprovodu. Tak jsem zpátky, něco jsem si musel vyřídit. Přiznávám se, musel jsem se najíst. Tak, to je v pohodě. Tak přidám. Přesně, tak jsem dobrý. Jako fakt nějak tohle je můj první let's play. Já nějak ani nevím, o čem bych měl mluvit. Ale fakt mi nedávejte ty dislikey. Já vím, že o tom už mluvím dlouho, ale to je jinak v pohodě. Tak, no, tady si vytěžíme pár cobblestone. No, tak ten můj kámoš, on má zrovna ne teďka. Měl problém tam dát video a teďka se mu tam dává. A to nějak ani vlastně nemusím zmiňovat. Potom, když tak, mi napište jen tak ze srandy, koho máte radši, koho máte nejradši a udělejte mi tam takový stupínek. Jestli Vedryho, Gonkyho nebo Minecraftáka. Udělejte mi tam takový stupínek. Kdo má rád Nargona, tak mi to nevadí, ale to nevadí. Takže v pohodě. Tak snad to bude... Jo, ještě mi příště napište, v jakým chcete, abych bydlel v biomu. Ale tamhle jsou hory a hory jsou můj vysněný sen. Tak já vás na chvilku stopnu. Nebo ne, nebudu vás teďka stopovat. Dojdu tam ještě. Nebo já vás stopnu na chvilku. Tak došel jsem a jsem tady a uhlí. Výborná zpráva, přímo výtečná. Tak, nějakou tu hlínu si natěžíme, i když vypadám jako kokot, ale to nevadí. Tak, ten multiplayer, jestli se k tomu ještě můžu vrátit. Tak můžete teda natáčet se mnou, i s tím mým kámošem, ještě jednou říkám jméno, The Sims Craft, jestli se nepletu. No a my budeme natáčet spolu ty let's play, ještě jednou řeknu. A baví nás to točit. Teda mě to začalo bavit, protože já točím svůj první video. A to je, no to není všechno, pardon. Já si jenom na něco, ne, to jsem nechtěl, já se na něco kouknu. Pardon, to se vám asi nelíbí, já nemám fraps, já mám hyper. Co je? Dobrý. Lucky jako jsem. Tak. Chcete-li se mnou točit ty multiplayery, můžete. A napište mi. Když tak mi napište. Kdybyste měli svůj server, tak já bych se klidně na něj zkusil přihlásit. A tak to mi taky napište do komentu. Já nevím, jak dlouho točím. To nějak teďka neřeším. A dotěžím tohle uhlí, když tak doufám, že vám nebude vadit, že natočím krátký video. A je to moje první video, takže nemělo by vám to zase vadit. A tak, počkejte chvilku. Dotěžil jsem a